Dobrý den, regionální televize TVS pro vás připravila další zprávy z Hodonína. Zdejší zoo se připravuje na novou sezónu a ráda by přitom navázala na tu předešlou, kdy překonala historický rekord v návštěvnosti. Vele úspěšnou sezonu má za sebou Hodonínská zoo. S koncem roku uzavřela statistiky a počet návštěvníků byl ohromující. Jde o návštěvnost historicky nejvyšší, kdy branou zoologické zahrady prošlo 170 160 návštěvníků. To je o bezmála 26 tisíc víc než loni a o 9 tisíc víc než byl první historický rekord v roce 2009. Za nebývalou návštěvností stojí hned několik faktorů. Některé zahrada ovlivnit může, jiné ne. Jisté je, že pomohla i příroda. K té vysoké návštěvnosti loňské přispělo nepochybně příhodné počasí, které lákalo k procházkám po zoo, ale také to byl příchod zajímavých druhů živočišných. Tím největším lákadlem byly bílí lvi jihoafričtí, které chová v rámci ČR pouze naše zahrada. Bílí lvi byly a jsou skutečným trhákem. Jejich pořízení se podařilo medializovat na celostátní úrovni, takže o nich ví doslova celá republika. Jsou dokonce návštěvníci, kteří do Hodonína přijíždějí hlavně kvůli nim, a to i ze sousedního Slovenska. Velkým tahákem byl i příchod puštíků brýlatých, to je nádherná jihoamerická, nádherně vybarvená soba s obrovskýma očima, kterou vedle Prahy taky nikdo jiný nechová, a byla to spousta dalších prostě věcí, které sem ty návštěvníky lákaly, včetně krásného prostředí a spousty kulturně výchovných a vzdělávacích akcí. Velkou oblibu si získala i skupina lemurů černých, kočkodaní a samozřejmě množství mláďat různých druhů. Ta svou roztomilostí lákají vždy. Počítat s nimi bude zoo i do další sezony, která se kvapem blíží. V návštěvnosti bude těžké konkurovat té loňské. Bude záležet na tom, jaká zvířata se nám zase podaří získat, protože prostě ty novinky ty lidi sem lákají. Možná pomůže i mladý černý jaguár, který do Hodonína dorazil až s koncem loňského roku a brzy se stal miláčkem turistů. Pokud se postará se svou partnerkou i o koťátka, podaří se možná rekord v návštěvnosti i překonat. Jestli si myslíte, že vás už nemůže žádná výstava překvapit, možná váš názor změní následující reportáž. Student hodonínské průmyslovky vyřezává drobná dílka z tuhy v tuškách. Není mnoho výstav, na které se člověk potřebuje vydat s lupou. Ta současná v Galerii výtvarného umění mezi ně patří, i když nutno říct, že lupy jsou tam pro návštěvníky už připravené. Jen s nimi lze opravdu obdivovat, co dokáže s obyčejnými tuškami udělat student hodonínské průmyslovky Martin Domanský. Vytváří neuvěřitelné miniatury z jejich hrotů. Začal jsem to dělat v prváku, kdy jsem si prostě řezal různě do tužek a pak jsem vyzkoušel i něco složitější do toho. Zjistil jsem, že to jde. Postupně jsem piloval. Chtěli jsme právě po další době představit trošku jakoby jiný princip toho sochařství, protože mám pocit, že do současné doby, když se řekne slovo plastika nebo skulptura, tak když si představí figurální téma například z pískovce či mramoru, takže tady představujeme spíš jakousi jako volnou hru s tím tvarem, s objemem, a chtěl bych jenom říct, že tento princip už dlouhá léta učil Kurt Gebauer na Vysoké škole uměleckoprůmyslové v Praze, čili taková ta svobodná hra, kterou představuje tady Martin Domanský, není nic nového, ale v jeho podání se určitě jako jedná o originál a já sám něco podobného neznám. Svou zálibu na sebe Martin Domanský prozradil, když jeho pedagog hledal dalšího studenta do projektu Talenty. Hned bylo jasné, kdo ze studentů bude tím nejbližším, který v galerii vystaví svá díla. Začal jsem v prváku, takže některé jsou tady i práce z prvního ročníku, což je skoro před 4 rokama, a jsou tady i co jsem dělal teď nedávno. Vidění je vlastně všechno, co z této oblasti tvorby její autor má. Jde o křehké zboží, takže mnoho z těchto unikátních děl se odlomilo nebo jinak poškodilo. Neuvěřitelné na této práci je i to, že student k ní používá jen ty nejobyčejnější prostředky. Dělám to bez lup, jakože pracuju to, nemám žádné speciální zvětšovací nástroje a normálně takovým zalamovacím nožem, kobercovým. Nic speciálního na to asi nemám. Je jasné, že za každou vystavenou tuškou jsou hodiny práce. V případě těch posledních je to i více než 10 hodin čistého času stráveného nad jedním dílem. Martin se totiž pokouší o stále náročnější a propracovanější motivy.
ať je to k nevíře, myslí si, že je stále ještě prostor pro další zdokonalování. Dosáhnout ho chce dalším tréninkem a možná i pořízením vhodnějšího nástroje, ostřejšího a s jemnější špičkou. Ještě chvíli zůstaneme u hodonínské průmyslovky. Škola se v těchto dnech prezentuje samostatnou výstavou v místní galerii Ve dne v noci. Pod názvem Klauzury 2014 vystavuje v Hodoníně v galerii Ve dne v noci výběr prací svých studentů místní umělecko-průmyslová škola. Jde o práce těch, kteří studují obory užitá malba a grafický design. A pro nás je to fajn se představit tady v Hodoníně, protože tahle galerie je vlastně pro každého, včetně kolem jdoucích, který, jak je vidět i v noci, se tady krásně můžou podívat na práce výtvarného charakteru, kdyby třeba se báli vstoupit, tak ani nemusí, že? Protože tahle galerie má tuhle výhodu. Jde o klauzurní práce obou oborů. K vidění jsou kresby, malby, ale také grafiky nebo obaly. Dokazují nejen umělecké cítění studentů, ale také jejich praktičnost. To je naše pololetní práce, která byla na zadání Všechno nejlepší ze soutěže Mladý obal a měla by vlastně obalová technika na nějaký dárek. A já jsem si teda vybrala oblečení a udělala jsem takové tašky, které vlastně obsahují i ramínko, takže když si to přinesete z obchodu, tak si to rovnou můžete, nebo ten člověk, co to dostane, si to rovnou může prostě pověsit do skříně a nemusí řešit, jestli má doma zrovna volné ramínko. Inspirací tak mohly být třeba nedávné Vánoce, po kterých studentky třídily nové oblečení nebo zaměření na oblíbený předmět. Tím mohou být třeba i pastelky. Chtěla jsem vytvořit v podstatě stojan na pastelky a zároveň je v tom i bloček, který si můžete vzít na cesty, třeba do vlaku, dívat se na krajinu a kreslit si. Jsou k tomu i nálepky a inspirovala jsem se dřevitým materiálem. V podstatě tušky jsou ze dřeva, teda z papíru, takže je tam papír se vzorem dřeva. Jak je jasné už z názvu galerie, zájemci se mohou přijít podívat na vystavená díla v kteroukoliv denní dobu. Uvidí je po vstupu do informačního centra, kde galerie sídlí, ale i schodníku, který vede kolem. Výstava potrvá už jen do konce února. Magazín z Hodonína končí. Televize TVS pro vás už teď připravuje další. Na premiéru se můžete těšit zase v úterý. Hezký zbytek dne.